Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u 18. epizody z našeho putování hrou Medieval Dynasty. V minulé epizodě se mi povedlo ulovit medvěda, takže dneska zpracujeme nějaké maso, dojdeme maso prodat do vesnice, dojdeme prodat nějaké bobule, chtěl bych postavit past na ptáky, abych snadněji a rychleji získával peří, no a potom také vyrazím na námluvy, aby se mi už konečně povedlo zbalit nějakou ženskou a mít také manželku v této hře. Takže já se tedy dojdu podívat ven, jak to tam vypadá. Máme tedy ráno, podzim, poslední letní den druhého roku, druhé sezony. Můžeme se kouknout, jak to tu vypadá, všechno v pohodě. Koukneme, jak je na tom náš zaměstnanec. Náš zaměstnanec, dřevo v pohodě, jídlo v pohodě. Jinak děkuji za informaci ohledně nálady. Já jsem v minulém díle řešil, že ta nálada mu hrozně klesla, ale já jsem si nepřečet informace ohledně poslední aktualizace, kde prý došlo k trochu jinému výpočtu té nálady a nyní se nálada počítá vlastně minus 100 až 100, dřív to bývalo 0 až 100. Procent, jo? Proto tam došlo k tomu poklesu, se to vlastně srovnávalo na tu hodnotu. Tak, já zapálím oheň, uvařit maso. Kolik jich uvaříme? Všechny ne. Tak já nevím, já bych jich udělal kolik. Třeba 20. No, to nechci 20. Tak, takže opečeme maso. Opečené maso za prvý má trošku vyšší cenu. Za druhé déle vydrží a za třetí má lepší vyživovací hodnoty. Kromě toho já mám ve svém batohu, můžeme říct, ve svém inventáři asi 100 kusů bobulí, borůvek, takže ty také dojdu prodat. Chtěl bych právě vydělávat v dnešním díle hlavně na potravinách, hlavně na jídle. Potom bych rád vyrazil taky na nějaký lov, abych splnil šestou kapitolu Velká hra. Vidíte, že musím ještě ulovit 4 srnky, ulovit 3 vlky a ulovit 2 zubry. Takže vyrazíme do lesa, třeba se mi povede ulovit další zvěř. No a nakonec, jak jsem říkal, bych rád koupil technologii na pasti na ptáky, no a postavil nějakou past na ptáky. Kromě toho bych také možná začal s výstavbou nějakého dalšího domu tady, ale to až časem. Hlavně potřebuju také, když se koukneme do technologie, tak to máme, hospoda, jo, takže tady už můžeme zase vynalézat, jakoby kupovat schémata na lepší a lepší jídlo, tady na oblečení, takže já potřebuju opravdu začít vydělávat, jo. Co já teď potřebuju a na co se v následujících pár dílech zaměřím, tak to opravdu bude vydělávání. Tak, tady koupím schéma, super. Dřevník jednoduchý, výkopová, stojící pochodeň, dřevěný stůl plot, židlička, lopata. Tady taky rybářskou chatu potom, abychom mohli mít pas na krysy, rybářské sítě, abychom mohli mít. Tady dřevěné ohniště, tak to kupovat nebudu. Úložiště potravin, ve stodole mouku, abychom mohli začít dělat mouku. Ale stejně zatím já mouku nepotřebuju, protože nemám stejně, jakoby úplně je to zemědělství zmáknutý. Tak, tady krumpáč, kosa, železná sekera, ale k tomu potřebujeme kovárnu, tam mi chybí ještě nějakých 39 bodů ve výrobě. Tak jo, takže já jsem vybaven, já mám tedy 104 bobulí a 20 jednotek pečeného masa, takže já vyrazím do vesnice. Cestou uvidím, jestli se mi povede najít buď nějaké bobule, a nebo jestli se mi povede cestou narazit na nějaké zvíře ještě. Tak tady jsou bobule, takže můžeme ještě pozbírat borůvky. Jo, bobule alias borůvky. Takže můžeme také sbírat borůvky. Oni moc neváží a samozřejmě dobře na tom, hodně na tom vyděláme. A jak jsem říkal, chtěl bych se v následujících pár dílech opravdu zaměřit na to vydělávání.
jo, abych mohl otvírat schémata a zase to bylo prostě dál zajímavější. A mohl jsem vyrábět více věcí, stavět více budov a rychleji rozvíjet tu vesnici. Takže opravdu začít vydělávat, ať už je to prodejem nějakých výrobků, jako jsou třeba nože, nebo sekery, nebo luky. No luk vlastně ne, protože na to nemám len. Tak, ještě tady, jo, 190 bobulí, takže to až prodám, tak budu v balíku. Tak, tady ještě pozbíráme nakonec poslední, už jsem moc těžkej, takže to stačí. No nic, já se přesunu zase do vesnice, ono tím, že jsem přetížený, tak to bude trvat ještě déle než obvykle. Okolik jsem přetížený? O 25 deka. Tak tu něco zahodíme. Co tu zahodíme? Co tu zahodíme? Dvě tvé? To bychom mohli, ne. Ale to je málo. No, ale upustíme větve. Tak, a ještě 5 gramů, ale tak ještě něco, co má 5 gramů. No ne, 5 gramů, 50 gramů. Čapku ne, bobule a jitrocel. Tak zahodíme, na to je málo, to je furt 0,4, zahodím všechny. Smrš, třesalka. Tak já zahodím jedno maso. Nebo s ním jedno maso, to je jednoduchý, že jo. No, tak sníme maso a hned máme místa i na to přijmout nebo sebrat zpátky ty větve. Každopádně, sbírat ty větve nebudu. No ale přihlásím se zase, až budu ve vesnici, přece jenom teď jenom poběžím zase po silnici do vesnice, ona mi za chvilku dojde energie, takže by to bylo takový nudnější. Dorazil jsem do své nejbližší vesnice, což je vesnice Gostovia, takže tady zkusíme prodat nějaké ty komodity a kromě toho zkusíme najít Leopoldu, což je jedna z mých slečen. Mám tady jednu a na druhé straně řeky druhou v té druhé vesničce. Samozřejmě zatím jenom jako kamarádky. Obě dvě, tak uvidíme, jestli z toho bude něco víc. Já věřím, že ano. Tak, tady je zrovna Leopolda. Tak vidíte náklonnost 30%. Tak. 28. Tak, no a teď zase, tak, jasně, tak ty přemýšlej, tak, ty nemáš, tak, je tady někdo z vás obchodník? Není, takže s Bohem. To otvírání dveří je tady opravdu vtipný, jak to otvíráte tím nárazem, že to není na, nebo aspoň jsem nezjistil, že by to bylo na nějakou klávesu, že prostě musíte narazit do dveří, de facto je skoro až vykopnout. Tak, tady Sobimír. Maso, vejce, hnojivo. No hnojivo bychom mohli koupit, abychom mohli začít pěstovat na poli. Ale hlavně, já ti prodám. Tady ti prodám bobule, to je 213 mincí. Jo, to je prostě úplně super. A prodám ti pečený maso. Tak a koupil bych kolik? 10 jednotek? 10 nebo 13. 13 jednotek hnojiva. Tak, a normální maso prodávat nebudu. To je zbytečně levný, to já si nechám. Tak jo, takže máme nakoupeno, obchod skončil. Něco jsme vydělali. Můžeme se kouknout, co bychom si odemkli za dovednosti. Tak, ohniště nechci, tady ještě nic nemůžeme. Dřevník, stoličky, plot, to jsou takové věci, které aktuálně nepotřebuju, mouku taky ne. Takže možná spíš tady něco v té dílně. Dřevěných šipek, asi ne, nabíračka, vařečka, proutěný koš. To jsou spíš věci na prodej. Jo, vidíte z větví, střední proutěný koš, velký proutěný koš, dřevěná nabíračka z jedné větve. Tak můžeme koupit a můžeme začít třeba vyrábět nabíračky, ne? Nebo vařečku. To bude asi úplně stejný. Tak, malý proutěný koš za 5, tady ten za 20. Krejčovna, vak, ale tady samozřejmě já nemám lněnou látku, jo? Takže tady může být problém právě s tím, že nemám tuto lněnou látku a
a mohl by to dělat problémy, nebo ne dělat problémy. Tady víceméně já nic z tohohle skoro nevyrobím, že jo? Možná slamák, jako slaměný klobouk, ten bych mohl možná koupit a začít vyrábět. A nevím, jestli slaměný klobouk, tenhle ten levnější nebo tenhle ten dražší, tenhle ten si myslím, že můžeme koupit. Koupit schéma, protože teoreticky je tam dobrá cena a zase sláma je snadno dostupná komodita. Takže mi když půjde, a hlavně ještě jedna důležitá věc, je to ochrana před horkem. Jo? Tady vaším úkolem by mělo být pokusit se tu postavu držet tady v tom zeleném. Jo, takže na zimu ho oblít a na léto samozřejmě zase slít, protože jinak se mu zahřeje procesor. Jo, takže když budeme mít ten slamák, dáme mu ho na léto, bude ta postava spokojenější, což je samozřejmě také zatím náš cíl, že jo, samozřejmě mít spokojenýho panduláka. Tak, takže se napijem. Super, no a můžeme přeběhnout do druhé vesnice, ta je hned tamhle naproti. Za prvé, přeběhneme za účelem zblížení se s místními slečnami. Takže na každém břehu jedna milá. A potom taky, koukám, tady jsou zajíci. Ty asi šíp lukem úplně lovit nebudu. No ale chtěl bych se podívat potom do lesa po nějakém vlkovi nebo srnce, abych mohl plnit questy, protože tam samozřejmě máme rozdělaných několik questů, zejména na vlky, tam mám dva, respektive tenhle ten velkou hru a potom tady dobrovolný noční vytí, jo, kde zase vidíte pochodeň, kamenný šíp, mince a pověst dynastie. Tak, no a teď jak se jmenovala ta moje milá? Ne, to není ona. Jo, ty mě neznáš, no. No, kdybych já věděl, jak ona se jmenovala. Milena? No ne, Milena asi ne. No, kouknem. Tak, každopádně šlo by to jako najít si, co kterýmu pandulákovi je třeba říct. Inga, to asi bude ona, ne? Jo, Inga. Tak. Jo, no. Tak, jak jsi měla v pořádku, dobře. No a teď zase, promiň, potřebuji nějaký čas na rozmyšlenou nad tím, co jsi mi před chvílí řekl. A tím končím. Jo, já se prostě dál nedostanu, vždycky tak nevím, jestli je to nějaká chyba. A, nebo proč, prostě se fakt nedostanu dál. Vždycky musí se rozmyslet a nad 30% se prostě nedostanu. A nevím, nemám vykoumaný, kolik procent musí mít náklonost, abych ji mohl požádat o ruku. To zatím vykoumaný nemám. Každopádně, zvýšil jsem to na 30%, což je určitě fajn, je to dobrý start. Nevím, jestli můžu během jednoho dne jí tam mít ještě jednou s ní pokecat. Takže já bych teď vyrazil tady do lesa. Vyrazíme na lov, zkusíme ulovit nějaké zvíře, najít nějaké zvíře tady v lesích. Tamhle koukám, že jsou srnky, že se pasou vzadu srnky. Tamhle jelen. Takže můžeme tady trošku něco ulovit. Tady je hodně srné kliška. Tak, uvidíme, jak mi to půjde s lukem, jestli to bude lepší, než to bylo jenom s oštěpem. Tak. Nevím, kolikrát ho musím trefit. Tak, super. Takže Daněk, ne jelen, no i když podle toho paroží si myslím, že je to spíš jelen, než Daněk, ale to je jedno. Tak, třikrát kůže, dvakrát, pětkrát maso. Super. Tak, co tu máme dál? Tady jsou další. Musím říct, že tím šípem to samozřejmě jde rychleji, než to šlo tím oštěpem, nebo co to bylo. Jo. Hlavně teď jsem dostal jeden šíp zpátky, což je samozřejmě také dobré. Jo. Každý šíp, který dostanu zpátky, tak je pro mě určitě plus. Tak, teď úplně nechci tady tu lovit, ale vidíte, jak krásně běhá.
Takže koukneme, co tu je dál. Tak tady můžeme vidět lišku. Tak si tam přepnu zpátky na luk. Já bych spíš chtěl najít třeba někde nějaký vlky. A nebo třeba narazit na zubra někde. Už se mi povedlo ulovit medvěda v minulé epizodě, takže já se kouknu tady nahoru na horizont, co tu najdeme. Jestli tu někde nenajdeme nějaké zvíře. Tak. Tamhle zase boduští. Takže můžeme zase potom tady cestou sezbírat nějaké bodůvky a ještě znova jednou prodat ve vesnici. Ale ještě bych se kouknul. No, ještě mám místo v inventáři nějaké. Ale nikde teď aktuálně nevidím žádné zvíře. Tam jsou nějaké srnky. Tak, kouknu ještě tady. Tam něco je. Co je? Divočák. Takže ještě divočáka. Tak, kanec. Super, takže další kůže, maso. Tamhle ještě jeden divočák, ale já už bych možná byl potom moc těžkej. Nebo ne, já náklad by byl moc těžkej. No akorát, že teď už jsem ho... nebo už mě zavětřil, takže zautočil. Takže bylo třeba ho zastřelit. Protože jinak by mě zabil. No nic, takže já teď tady natrhám zase nějaké... Zubr. Super, takže to paráda, taky teda. A teď nevím, jestli na mě bude útočit nebo nebude. A vypadá, že by nemusel. A tak bude. Třetí. A je. Čtvrtý. Samozřejmě vás to taky unavuje. Pátý. Takže pět šípů. Jo, střelba vás unavuje, zaměřování vás unavuje. Super, takže máme zubra. To jsem zvědavý, kolik z něj bude masa, kůže a všeho ostatního. Tak, 4 kožešiny, 3 kůže, to je 6 masa nebo kolik tam bylo. No, ale já už jsem přetížený. Jak daleko jsem od té vesnice? Od Borovy, no docela daleko. Takže já se přesunu do vesničky Borovia, abych tam prodal něco z toho, co jsem teď získal tím lovem. Konkrétně mám 42 kusů masa, jo, mám 13 kusů kůže, 4 kožešiny, hlavně to maso, jo. Takže teď jsem, nevím, slyšel nějaký zvíře, jestli něco na mě neutočí. Takže já se vrátím tedy do té vesničky Borovia a prodáme úlovek tady z toho lovu, no a potom budeme zase pokračovat dál. Přiblížil jsem se z lesa zpátky do vesničky Borovia, já koukám, že tady jde Inga, pokud se nepletu, tak s ní zkusím zase navázat kontakt, ale bojím se, že mi zase řekne, že se musí rozmyslet. Tak, potřebuju nějaký čas na rozmyšlenou, nevadí, ale zkusíme třeba, máš chvilku, jasně o co jde, je to taková, máš chvilku, nemám čas na plané řeči, no, nevadí, tak, můžeme tady u někoho prodávat, tamhle dole můžeme prodávat, jinak předpokládám, že Frida, jsem vdaná, asi tamhle za Berarda. Tak, tady zrovna mají sezení u ohně.
Tak, ale nikdo z nich není obchodník. Nevadí. Takže tady je obchodník Falibor. Takže u něj zase něco málo prodáme, no a vyrazíme zpátky do vlastní vesnice, nebo do vlastní osady, teď jsem se jí napích na plot. A začnu se stavbou těch ptačích pastí. Tak, vědro, sekery, to nechci kupovat, to si všechno můžu vyrobit. Ale chci mu tady prodat maso a já mu prodám všechno to maso. Vím, že pečené maso měl bych za to víc, ale já potřebuju být teď lehčí, abych se mohl dostat snadněji vlastně zpátky do té své vesnice, abych mohl rychleji běžet. A tam mám nějaké maso ještě uschované, už pečený, takže tam se jenom prostě najím potom. Doplním si vlastně energii. No a vyrazím chystat ptačí pasti. Takže se také můžeme proběhnout. Koukneme se, co tady kde je. Jak to vypadá. Uvidím cestou, když bych narazil cestou na nějakou srnku třeba, mohl bych ještě ulovit. Hlavně potřebuji najít také vlky. A ještě jednoho zubra. Takže vlky a zubra. Já ani nevím, kolik mám ještě šípů. Kolik mi ještě chybí. Šípů mám ještě docela dost, nějakých 34. Takže to je zatím docela dobrý počet. Tady jsou zase borůvky. Takže bych natrhal zase borůvky a šel je prodat. Nechám to asi na další den. A teď potřebuji zase trošičku udělat něco ve vesnici. To znamená hlavně začít nebo postavit ty ptačí pasti nebo tu ptačí pást. Kromě toho bych také toho svého jediného zaměstnance, kterého mám. Tak já mu dám loveckou chatu a udělám z něj lovce. Protože dřeva mám dost a hlavně teď potřebuji, aby šel lovit, abych měl i nějaké maso. A případně z něj můžu udělat i sběrače, budu mít potom bobule. To možná aktuálně bude asi i trošku lepší, tak to zkusíme. Takže místo lovecká chata. Ne. Tak jinak. Takže lovecká chata. Přiřadit pracovníka a sběrač. Super. Takže máme sběrače. Tak, když dáme loveckou chatu. A já budu chtít, aby sbíral hlavně bobule. Takže aby sbíral na 100% jenom bobule. Jo, takže tady můžete měnit vlastně, co bude dělat. Žádní pracovníci, takže lov žádný není. A mám tady vlastně sběrače, takže ho pošlu na bobule. Tady nemůžu mít žádné pracovníky na peří. To nevadí, pošlu na bobule, i bobule se hodí. Začíná se nám trošičku šeřit. Ale já se ještě přemístím, jakmile vyběhnu z lesa, tak ono to zase bude dobrý. Můžu klidně rozsvítit i pochodeň, nebo zapálit pochodeň. Tak, a někde tady tedy postavíme tu past na ty ptáky. Takže ostatní, koukám, můžeme dělat i silnici. To teď dělat nechci. Jo, můžeme dělat osvětlení, můžeme dělat silnici, já chci pasti. Past na ptáky, dvě větve a dva kameny. Takže sebereme dvě větve, jedna větev, druhá větev. No a teď to nejhorší, to jsou kameny. To je věčný boj, proto už se těším, až budu moc mít krumpáč a budu moc rozbíjet ty velký šutry. Tak, tady máme králíka. Tím se nám rozbila past. Co na ní potřebuju? 10 větví. Takže pozbíráme 10 větví. To větve jsou bez problémů. Těch je tu opravdu hodně. Tak, tady je kamen. Tak, tady další kámen. A další kámen. Takže můžeme teď tedy udělat past na ptáky. Dáme ji třeba sem. Zajímavá past na ptáky. A proto asi z toho budu jenom peří, protože když na toho ptáka spadne ten kamen, tak z něj asi nic jiného než peří nezůstane. A ještě tedy past na
Králíky. A tu dáme třeba sem. Tak, takže pasti jsou nachystaný, připravený. A já se přemístím do výrobny, ještě seberu nějaké větve. A zkusil bych vyrobit nějakou tu lžičku. Na to jsem opravdu hodně zvědavý, kolik těch lžiček. Nebo, ne vlastně lžičku, kecám, já jsem nakonec nekoupil schéma na lžičku, ale na slaměný klobouk. No a ten vyrábím kde? Tady třeba. Pokrývka hlavy, slaměný klobouk, no jo. Takže jdeme na slámu. Sláma neboli rákos. Potom také můžu pohnojit pole, protože mám hnojivo. Skopat pole a něco zasadit, zasít. A i když aktuálně nevím, jestli mám vůbec nějaký semínka. Nemám nic. Mám hnojivo, ale nemůže být zase to v tomto ročním období. Jediné, co můžu zasít v tomto ročním období, je zelí. A zelí já aktuálně nemám. Nemám žádné semínka zelí, takže stejně nic pěstovat nemůžem. Takže ještě vyrobíme slaměný klobouk nějaký. A z dnešní epizody to asi bude všechno, on se mi přiblíží zase podzim. Jak jsem říkal, chtěl bych podzim věnovat opravdu vydělávání. Případně trošku zase interakci s vesničanama, aby se mi povedlo přivést ještě dalšího vesničana. Postavit další obydlí pro vesničany. Takže to všechno by mě čekalo během následujících, dejme tomu, 3 podzimních dní. Takže práce hodně, práce mě čeká opravdu dost. Já tady zkusím vyrobit klobouk, paráda, slaměný klobouk, 6 sekund to trvá. Vidíte, jak pěkně štrikuje pinzetou, nebo co to má. Tak, klobouk máme vyrobený, koukneme se do inventáře, jak vypadá slamák za 25. Já myslím si, že ho budu prodávat něco kolem 10. Takže to je určitě zase dobrá zpráva. Hlavně mi začne zrůstat i tady výroba a já potřebuji právě kovárnu, abych mohl mít krumpáč. Ale potřebuji železo. Tomu, abych mohl mít krumpáč, tak potřebuji železo. Takže musíme potom ještě vyřešit nějak tohle. Stodola, kurník, kij, husinec. Tady opravdu kravín, můžeme až tady třeba mít kravín. No, čeká mě ještě hodně, hodně práce, hlavně v tom zemědělství. Takže ode mě to pro dnešek bude všechno. Děkuji za pozornost, dneska jsme si ulovili tedy zubra, postavili nebo nachystali past na ptáky, vydělali jsme poměrně hodně na prodej borůvek. No a v příští epizodě se budu těšit na slyšenou, budeme mít už podzim, budeme mít již 19. den. Tak vidíte, 10 bobulí už přines sběrač. Takže budeme mít už 19. den, první vlastně podzimní den. No pomalinku nám druhý rok míří ke své druhé polovině. Manželka, dítě, žádnou zatím nemáme, ani manželku, ani dítě. Já věřím, že i tohle to napravím. No a můžeme pokračovat dál. Takže se mějte pěkně a u další epizody se budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj.